Tak vážní přátelé, vítejte na Plesku 3.4.2024. My s panem inženýrem Števcem máme 10 hodin a 15 minut. Dobrý den nebo dobré ráno. Dobré ráno. Nebo dopoledne spíš už pomalu dneska. Dopoledne. Ano, tak... Těžce s tou změnou času to člověk dost těžko vnímá ještě, jak to rozdělit vlastně. Tak hezké dopoledne přeju. Samozřejmě všechno je relativní, i ten čas. Jeden můj známý říkal, že čas letí jako jelen do zadku střelen, to od té doby často teda cituju. A chtěl bych vám ale zacitovat taky Lidový noviny, já už jsem to divákům slíbil včera, že se zeptám teda někoho, kdo se pohybuje v té oblasti. Já jsem si přečetl, představte si to, v Lidových novinách titulek, který zní: umím si v armádě představit malý sbor myslivců, říká generál. Jak bude vypadat systém sledování možných branců? A je tady tedy otazník. A já teda, protože ten článek je zamčený, já tady prostě z toho textu, který je otevřen, tuším, že by to mohl být tedy pan Zoltán Bubeník, který to je tady citován on jako generál Zoltán Bubeník. Veronika Rodriguez napsala článek rozhovor. Je tady obrázek, prostě má tu hvězdičku na zelený čepici, prostě, tak si můžete podívat, jestli. Já se na to určitě podívám. No. Ale co má znamenat, umím si představit v armádě sbor myslivců, protože my to jako shodou okolností víme, že v jiných armádách ti myslivci skutečně jako existovali a nejsou tím zrovna dvakrát proslulí teda. Zvlášť ta jedna armáda, která u nás tady vyváděla něco ve 40. letech 20. století. No, oni existovali už za takzvané velké války, neboli první světové, existovaly sbory horských myslivců. Obvykle se to vázalo tímhle způsobem. Ale já samozřejmě chápu, že tam tady by mohlo někoho napadnout, že tato vlastně jak zbrojními průkazy, tak zbraněmi dlouhými obdařená skupina obyvatel by mohla být cílovou skupinou pro nějakou mobilizaci poměrně rychlou. Tomu rozumím na jednu stranu, protože přeci jen myslivci jsou, ale oni jsou, tam tady je jeden obrovský omyl pana generála, protože jestliže on chodí střílet zvěř, není myslivec. To, když jste lovec, neznamená to, že jste myslivec, protože myslivci jsou primárně orientovaní na ochranu přírody, na péči o zvěř, nikoliv na lov lidí. Mm-hmm. A to je problém, který pan generál možná nedocenuje. Já to můžu pochopit, protože mám lovecký lístek, chodil jsem střílet s dědou a s tatínkem určitou dobu, ale vím, co obnáší právě ta myslivost reálná, co obnáší. A tohle, co pan generál řekl, je nahony vzdáleno realitě a takovému tomu společenskému statusu, který myslivci v současné době mají. Já teď skutečně teda čtu, že do obrany státu by se tak muselo v případě většího konfliktu zapojit i obyvatelstvo, takže asi opravdu je to tímhletím tedy myšleno. No ale nicméně no, opravdu... Pardon, já jsem přerušil myšlenku. Ne, v pořádku. No, já jsem jenom citoval, že skutečně to podporuje tu naši úvahu, že tady se píše v tom textu, že do obrany státu by se tak muselo v případě většího konfliktu zapojit i obyvatelstvo. Armáda už proto přemýšlí, jak si akceschopnost lidí zmapovat. Takže asi ti myslivci do toho zapadají přesně, jak vy říkáte, tímhletím způsobem. No. No, já bych si daleko spíš dovedl představit návrat k myšlence, která v současné době je zadupávána do prachu cest a plive se na ní ze všech stran z té úrovně, jak z úrovně vlády, tak z úrovně těch podporovatelů vládních balíčků různých a podobně sluníčkářů. A chci válku, teda když použiju tenhle výraz, to znamená takový ten návrat k myšlence domobran. Před rokem 89 se tomu říkalo lidové milice, Spojené státy tomu říkají... Národní garda? Národní garda, a tak dále. Existuje to v mnoha zemích, ve Švýcarsku, tam to má letitou tradici samozřejmě. A souvisí to, má to velmi úzkou vazbu právě na zákony České republiky, které to de facto umožňují vytvoření. Ale politicky není vůle umožňovat lidem, aby se v téhle branži, to znamená v té nějaké brané a potenciálně ozbrojené branži, trénovali, aby se zhlukovali a vytvářeli zřejmě potenciální problém pro vládnoucí moc,
které to nevyhovuje, ozbrojené obyvatelstvo nebo obyvatelstvo vycvičené v provádění vojenských akcí. Takže tohle bych viděl daleko spíš, než přemýšlet nad tím, jak povolat myslivce a ozbrojit hasiče a podobně, protože to by zrovna tak mohl mluvit o hasičích, pan generál, protože vlastně máme 300 tisíc dobrovolných hasičů, proč z nich nenadělat vojáky, konec konců jsou registrovaní, evidovaní, trošičku umí sportovat, umí hasit požáry, no tak proč jim nedat samopaly a někam je neposlat. Pan generál se zbláznil, podle mého názoru. Mně napadá taky třeba ponorkové loďstva, mohli bychom tam nasadit podvodníky. Ano. No, pozor, to bych, já bych tohle... Unterwassermann. Že můj pradědeček byl dělmistrem na CK ponorce. Pardon, pardon, to jsem... Já jsem teda navštívil jednu ponorku, myslím si, že ve Švédsku jsem byl, já jsem viděl jako ponorku, takže jako tak, no. Je to skutečně uchvatný jako kus techniky, takže nebudeme si z toho dělat legraci samozřejmě. No, takže jinými slovy, já jsem si ovšem všiml, že když se řekne domobrana teďko v našich časech, tak většinou teda to znervozňuje ten termín a myslím si, že i ten stát se přesně jak říkáte k tomu chová jako v podstatě k extremistům. A je to nesmysl, pokud chtějí občany zapojit do obrany, do bezpečnostního systému, obrana je něco naprosto jiného. Než tahnout na Rusa někam. Tohle by si měli pánové generálové mezi sebou vyjasnit. A já si myslím, že tohle si v budoucnosti vyžádá zásadní změnu ve velitelském sboru armády České republiky. A změnu. Tam musí přijít lidé, kteří přemýšlejí rozumně, vědí, co to je armáda, vědí, jak se buduje obrany schopnost státu a hovoří a přemýšlejí o tom, naprosto seriózně a logicky a ne tímto nesmyslným způsobem. A teda poslední otázka. My jsme kdysi měli takovou věc, která se jmenovala Připraven k obraně vlasti za socialismu. Jak nám to chybí? Měli bychom to zase zavést znovu, být připraven k obraně vlasti? Ano, a jenže to není věc materiální. To je věc v první řadě ideologická. A vyžadovalo by to velmi zásadní přístup ke způsobu vzdělávání lidí, počínaje malými dětmi. A to vlastenectví, které se dneska všemožně potlačuje a nahrazuje se láskou k Evropské unii, láskou k NATO, podřízeností vůči NATO, nikoli vůči České republice, v lásce k vlasti, k vlastní zemi, k odkazu předku a podobně, tak tady tohle by bylo potřeba zásadně změnit. Pokud chceme skutečně hovořit o obraně vlasti. Když jsem hovořil o těch Unterwassermannech, tak jsem to myslel jakoby legračně v té linii, jako myslivci, hasiči právě pro mě. Já samozřejmě vím, že to je naprosto dramatické, nebezpečné, náročné povolání, takže jenom na upřesněnou. Pane Žíre, díky tedy moc, až zase uvidím nějaký titulek v hlavních médiích a nebudu si s ním vědět rady. Já se zase na vás obrátím a vážím si teda, že jste poskytl toto krátké interview, tento krátký vstup. Díky moc. Také děkuji a přeji hezký den.